Hráči Bohemky dnes trénovali pouze jednofázově, protože včera hráli se Celticem a už zítra je čeká Crvena zvezda Bělehrad. Nejvytíženější hráči ze soboty trénovali stranou pod vedením kondičního trenéra Pavla Rady. Jedním z těchto hráčů byl i Martin Dostál. Musím se přijmout úměrně tomu, že ten zápas včera byl hodně těžký a měli jsme teď takový lehčí trénink regenerační s kondičákem, takže ladíme se, aby jsme zítra zase byli v topu. Pravý obránce pro Bohemka TV zhodnotil dosavadní průběh soustředění a popsal, jak se mu v Rakousku líbí. No, tak jsme tady druhý, třetí den, takže se to zatím spíš rozjíždí. Byl tam hned ten zápas, takže ten byl výborný, takže zatím super. No, tak nejsem tady poprvý, nebo v této oblasti, jo, v Rakousku ne, ale tady vždycky to soustředění bylo pěkný, tady hezký okolí, podmínky máme výborný, takže jako zatím si nemáme na co stěžovat. Na konci tréninku si hráči zastříleli z hranice 16 a byly k vidění zajímavé věci. Asi nejhezčí gól vstřelil brankář Roman Valeš. Netradiční techniku ukázal Michal Šmíd. Po tréninku se pak hráči osvěžili v řece Tips a už se mohli začít soustředit na Crvenou zvezdu.